Je 16. října 2005. Z Orleans Areny ve městě Las Vegas se ozývá hlasité skandování. Koná se zde 41. ročník nejvyšší soutěže ve světě kulturistiky Mistr Olympia. A titul již po 8. v řadě získává jedna z největších osobností fitness, Ronnie Coleman. Život 8násobného mistra Olympie byl ale provázen mnoha složitými situacemi, z toho některého ovlivňují dodnes. Ronald Dean Coleman se narodil 13. května roku 1964 ve městě Monroe v americké Louisianě do nepříliš bohaté rodiny. Vyrůstal se svým bratrem a matkou, která, aby uživala rodinu, pracovala v továrně na oblečení. Aby Ronnie pomohl s chodem domácnosti, tak už jako 9letý kluk začal pracovat v obchodě s potravinami. Co ale odmala miloval, byl sport. Cvičit začal ve svých 12 letech a později se také věnoval mimo jiné i americkému fotbalu, díky kterému získal stipendium. Na Grambling State University studoval účetnictví. Prošel s vyznamenáním a získal titul bakalář. Rodina se přestěhovala do Texasu a Ronnie si začal hledat práci jako účetní. Bohužel všude požadovali praxi a tak nakonec skončil v pizzerii. Jelikož stále neměl peníze, tak jeho jídelníček dlouhé měsíce vyplňovala pizza. Jednoho dne v novinách zahlédl inzerát na nábor do policejního sboru. Zkušenosti nebyly třeba a tak začala další etapa jeho života. U policie strávil dlouhých 12 let pouze s malými pauzami, během kterých se připravoval na mistra Olympia. Ale nepředbíhejme. Na stanici Ronnie sice posilovnu měl, ale majitel posilovny Metroflex, Brian Dobson, mu učinil nabídku, kterou nemohl odmítnout. Byl mu nabídnut doživotní vstup zdarma, pokud ho Brian bude moci trénovat. A tak se stalo. Brian připravil Ronnieho na jeho první soutěž. Roku 1990 získává titul Mr. Texas a tím startuje jeho kariéra kulturisty. Na Mr. Olympia se poprvé objevil v Helsinkách roku 1992. Bohužel Ronnieho ani nevyvolali. Následovaly další pokusy o lepší umístění, ale stále se mu nedařilo. Roku 1995 získává pro kartu na Kanada Pro Cup. A o 3 roky později vyhrává v New Yorku svůj první titul Mr. Olympia. Flex Wheeler. Mnoho let těžké dřiny se nakonec vyplatilo, ale i přes tento obrovský úspěch zůstává Ronnie nadále skromným. Titul obhajoval až do roku 2006, kdy ho o první místo připravil Jay Cutler. Takto těžká dřina si vyžádala ale své následky. Stav Ronnieho byl velmi špatný, přesto s tím nadále trénoval. Problémy se zády měl již od střední školy. První zranění přišlo po soutěži v silovém trojboji a druhé na sebe nenechalo dlouho čekat. Při americkém fotbalu si Ronnie poranil krční páteř. Od té doby začal pravidelně rehabilitovat. Roku 1997 si při dřepu vyhřezl ploténku. Teď má za sebou již mnoho operací, z čehož ani jedna nebyla 100%. Byly mu vyměněny kyčle, do páteře vloženy šrouby, které se ale po pár letech odstraňovaly, neboť mu způsobovaly zbytečnou bolest navíc. Byl na tom velmi špatně, ale postupem času se jeho zdravotní stav zlepšuje. Nyní je Ronnie mu 59 let, žije se svojí manželkou Susan a jejich dětmi. Ronnie nikdy nepřestává překvapovat svojí pozitivní náladou. Přes všechny strasti Ronnie mu stále zůstává úsměv na tváři. Invalidní vozík dávno nepotřebuje, krátké vzdálenosti zvládá bez berlí a snaží si užívat života, jak jen mu jeho zdravotní stav dovoluje. Stále cvičí a aktivně se věnuje cestování a samozřejmě péči o rodinu. Tohle je Ronnie Coleman. Je považován za největšího kulturistu všech dob. O tom, že Ronnieho tréninky byly brutální, není pochyb. Trénoval s obrovskou intenzitou 6x týdně. Může nám jen rozum stát nad tím, co dokázal. Ale opravdu to byla jen tvrdá práce a podpůrné substance?
Ronnie byl genetické monstrum. Nikdo nebyl nikdy větší než on, a co je možná nejúchvatnější, tak navzdory své velikosti si stále udržel symetrii. Když nahlédneme pod pokličku, zjistíme, že Ronnie měl ty správné varianty genu ACTN3 a také gen UPC2. Gen ACTN3 je, dalo by se říci, jeden z nejdůležitějších genů pro kulturisty. Poskytuje svému nositeli lepší schopnost regenerovat po tréninku a kóduje protein alfa actin 3. Díky tomuto genu byl Ronnie schopen zvládat své tvrdé tréninky a posouvat svoji výkonnost do nebeských výšin. No a díky genu UPC2 měl Ronnie možnost do svého jídelníčku zařazovat obrovské množství sacharidů, které v některé dny dosahovalo až do 2 500 gramů. Když se řekne kulturistika, spoustu lidí si vybaví právě Ronnieho. Proto si myslím, že je to skvělá osobnost, kterou můžu odstartovat tuto novou sérii, ve které trochu nahlédneme do života známých i méně známých osobností fitness. Pokud se vám video líbilo, určitě mi tady zanechte odběr, zvoneček, like, do komentářů mi určitě dejte vědět, co byste do příště zlepšili a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím čau.